Hej, ué, stihnul jsem káru, ué, jedem! No tak jedem! Jedem auto, jedem! Kam jedem? Je pěkný! A už tam budem! Už tam budem! Jedeme do Paru! Jedeme do Paru! Do Paru! Kdo řekl? Jedna. Kto skazal? Jedin. Who said one? Kdo řekl? Jedna. Není to trochu blbý mít masku, když jsem tady sám? Asi. Ladies and gentlemen, I hope when we are finished our prepare and we can start from 11 April from 10 o'clock p.m. Welcome, peoples. Дорогие друзья, после очень суетливого и тяжелого времени я надеюсь, что мы наконец-то добрались до конца нашей подготовки к нашей программе. Поэтому в субботу, 11 апреля, в 10 часов вечера вас ждем. Смотри. Дорогие приятели, по velmi těžké a útrapné cestě doufám a pevně věřím v to, že jsme se konečně dobrali do konce našich příprav. A v sobotu 11. dubna v 10 hodin večer na vás čekáme.